Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďme se dnes společně podívat na tady tuhle Aku ruční okružní pilu. Je to Parkside Performance s označením PPHKSA 40 LIA1. Je to okružní pila, teda, jak jsem říkal, ruční, na 2 akumulátory s dostatečným výkonem a s průměrem kotouče 190 mm. Upřímně tady nebudeme řešit nějakou rozbalovačku, prostě naskytla se možnost, kdy jsem potřeboval tu pilu použít, tak jsem ji rozbalil bez vás, samozřejmě se podíváme klidně i do kufru a potřeboval jsem s ní řezat, což si myslím, že zase je lepší na tu recenzi říct už nějaké poznatky z praxe. Postavila se mnou už několik vyvýšených záhonů, jeden takovej obrovský, jeden takovej menší a ještě nějakou drobotinu nařezala, takže si myslím, že dokážu říct, že ta pila opravdu je dostatečně výkonná. Jak jsem říkal, tak je vlastně na 2 akumulátory, je teda samozřejmě na první pohled docela velká a těžká. Co se týče vyvážení, které vlastně pro mě bylo nejdůležitější, tak, nebo vlastně víceméně nejdůležitější bylo to, jak se s ní bude řezat, tak samozřejmě bez těch akumulátorů není úplně vhodně vyvážená, ale s těmi akumulátory, protože používám, jak víte, tak vlastně ty 8 Ah akumulátory lze provozovat s akumulátory o kapacitě 4 Ah, ale já používám ty 8. A s těma 8 musím říct, že opravdu to vyvážení je velmi příjemný. Opravdu v místě vlastně té hlavní spouště a s těma akumulátorama tak negingle se nikam na strany a opravdu si myslím, že to je hlavně dělaný na ty 8 Ah akumulátory, i když ty 4 jsou na tom obdobně. Co se týče, samozřejmě vás v tuhle chvíli napadne váha. Ta váha je samozřejmě dost velká. Já jsem si vzal samozřejmě na pomoc váhu. A ta samotná pila bez těch akumulátorů váží necelé 4 kg. Je to hodně. Pokud tomu přičteme ještě ty 2 akumulátory s kapacitou 8 Ah, tak opravdu ty mají sami o sobě nějaké 2 kg, tak celkem dohromady to dělá 6 kg a to už je opravdu v té ruce cítit. Ale jak vidíte, tak už třeba podle velikosti té základny, tak opravdu to řezání s ní bylo velmi příjemný. Co se týče té základny, tak je litinová, není to žádnej plechovej výlisek nebo prostě nějaká tvarovka plechová. Opravdu je to pevný kus materiálu a opravdu dobře se s tím pracuje. Ta váha je samozřejmě cítit, což o to, ale je to akumulátorová prostě ruční pila, která má vlastně ten kotouč 190 mm, kde je vlastně průřez při 90 stupních nebo při 0 stupních nastavení, tak je průřez 62,5 mm. Při nastavení úhlu řezu 45 stupňů je ten průřez podle výrobce 46,8 mm, to znamená necelých 47 mm. A při nastavení maximálního úhlu, což je 48 stupňů, tak ten průřez je 44,1 mm podle výrobce. Já jsem s ní řezal úhel 40 stupňů, vidíte potom na záběrech a tam ten průřez na vlastně fošně, která měla asi 50 nebo 52 mm, byl úplně bez problému. Když se podíváme na tu samotnou pilu, tak tady v horní části je pevný, ve spodní části vlastně výklopný ochranný kryt, ten spodní je plastový, pilový kotouč, ten má průměr 190 mm se středovou dírou 30 mm, ten dodávaný má 24 zubů a lze normálně běžně vyměnit po zajištění tady uvnitř vlastně celé té pily. Na boku je ještě integrovaný, nebo v podstatě je tady místo pro umístění imbusového klíče, vlastně pro výměnu toho pilového kotouče. V zadní části výhoz třísek, tady je potom ještě vlastně dotahování samotného zvedání té základny, to znamená, můžete si regulovat tu výšku samotného řezu.
Tady je aretace, naklopení řezů v zadní části, v přední části. Tady je možnost ještě vlastně změnit ten úhel na těch 40, odblokovat těch 48 stupňů. To znamená, v základu maximální doraz je na 45 stupňů a po uvolnění tady téhle aretace to lze vlastně otočit až na nějakých 48 stupňů nebo víceméně posunout na 48. Když to zaaretují, tak to jde jenom do těch 45. Jinak co se týče samotného toho úhlu, tak nesetkal jsem se s nějakým větším problémem. V podstatě nastavil jsem si při řezu, já jsem teda řezal na těch 40 stupňů, vzhledem k tomu, že ta stupnice, ať už tady tato nastavení toho úhlu, nebo stupnice nastavení hloubky řezu, je taková spíš, je to v podstatě v rámci odlitků, takže nelze počítat s nějakou extrémní přesností, ale jenom co se týče toho nastavení. Jinak v podstatě, když si nastavíte stoleček, změříte si případný úhel, pokud řežete něco atypického, tak to drží úplně jako v pohodě, není s tím problém, že by se to po pár řezech třeba jako rozštělovalo. Dotáhnete a řežete bez problému dál. Ještě bych chtěl ukázat přesnost vlastně nastavení úhlu řezu. Teďka to mám na 0 stupňů a vezmu úhelník. A podívejte, vzhledem k základně, když to vezmu na ten plátek, tak bez problému. Na samotný kotouč, potom takhle. Takže si myslím, že co se týče přesnosti nastavení toho úhlu, tak s tím žádný problém není. To je jediný neduch vlastně u těch litých stupnic. Vždycky doporučuji, pokud vlastně si nastavujete nějaký úhel, tak si ho radši úhloměrem přeměřit, tak abyste ho měli správně a toto brát opravdu jenom jako orientačně. Není to precizní stupnice, o tom to je snad všem jasný, ale je to pouze orientační. Ale i když si nastavíte tady tu 0 podle stupnice, tak jste viděli, že ta přesnost nastavení toho řezu je v pohodě. Délka té samotné základny je 315 mm a šířka, tady bych změřil nějakých spíš ne 205, ale možná 206 mm. A tady v přední části jsou vlastně ukazatele nebo vůbec informační drážky pro informaci o tom, kde řežete při nastavení úhlu 0 stupňů a při nastavení úhlu 45 stupňů. Tady ještě šroub pro dotažení paralelního dorazu, který je v kufru, ke kterému se za chviličku dostaneme. Tady samozřejmě blokace spouště a samotná spoušť. Jak jsem říkal, tak základna je tuhá. Co se týče možností umístění na vodící lištu, lze to, ale chybí tady vlastně v té vrchní straně, stejně jako jsou třeba na ponorné pile, tak vlastně ty vymezovače, kde si vymezíte tu samotnou vůli na té liště. Takže to tady chybí, sice je tady příprava, nevím z jakého důvodu to tady není, jestli to třeba výrobce dodává i přímo k těm lištám, to opravdu netuším, ale jinak to jde do toho umístit. Jinak rukojetí, ať už přední nebo zadní, tak jsou pogumované, opravdu velmi dobře ergonomicky tvarované, to se mně fakt jako líbí. Drží se ta pila perfektně, i když jsem třeba řezal jednoručně, jenom v podstatě s dorazem vlastně úhloměrů nebo úhelníků, tak se řezalo úplně v pohodě i v té jedné ruce. I když ta pila má s těma 2 akumulátorama nějakých 6 kg, tak s tím nebyl sebemenší problém. Je pravda, že já jsem neřešil nějaké přesné řezání na určitou hloubku. Já jsem potřeboval maximální prořez, řezal jsem s tím opravdu velké fošny a na to mě to úplně bohatě stačilo. To si myslím, že bylo fajn. Samozřejmě lze pila připojit do aplikace Smart Home nebo Lidl Home, kde si můžete vlastně nastavovat určité parametry. Zcela upřímně to jsem ani nepoužíval. Jo, vidíte párování, je tady ještě boční LED světýlko, teď ho vidíte.
A tady vlastně máte ukazatel nabití samotných akumulátorů, je tady ještě kontrolka vlastně je tepelné pojistky, to znamená, když začne blíkat, radši nechte pilu vychladnout, ekorežim a vlastně 6 rychlostí. Přepínají se prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6 a ekorežim. Tady ještě ukazatel zátěže, že ve chvíli, kdy já tu pilu zapnu, rozsvítí se kontrolky, značí to, že zelená, že pila není v zátěži, oranžová, že tam je taková střední zátěž a červená značí, že ta zátěž je velmi vysoká. Samozřejmě v těch otáčkách při tom řezu, teďka při volnoběžných otáčkách to ukáže zelenou. Teď, když to zapnu i na tu 6. rychlost, tak v podstatě tím, jak to pojede volnoběžně, bez zátěže, tak to bude ukazovat to zatížení pouze v zelených těch indikátorech. Tak a jak už jste slyšeli, což jsem zapomněl říct, tak vlastně tato pila obsahuje brushless motor, bezkomutátorový motor, to znamená s tím spojené výhody i nevýhody. Já si myslím, že pro tady tento výkon je ten brushless motor zcela vhodně zvolený a myslím si, že pokud s tím budete řezat něco opravdu silnějšího, jako jsem třeba řezal já, tak ten výkon dokážete opravdu využít. A vzhledem k tomu, že to je Parkside Performance, tak samozřejmě výrobce na to dává pětiletou záruku, což si myslím, že je super. Jinak samotný kufr, jak už vidíte, tak je z řady Parkside Performance, to znamená, je to ta pevnější varianta s kovovými sponami. Uvnitř, v podstatě v základním balení, pokud kupujete tu pilu bez akumulátoru a bez nabíječky, tak tady v podstatě nic moc dalšího není. Je tady akorát manuál, potom je tady redukce na vysavač, ta se připojuje do toho samotného výhozu těch pilin, pokud potřebujete, takhle. No a potom už je tady jenom paralelní doraz, je tady místo na 2 akumulátory, na samotnou pilu a sem ještě vleze nabíječka. Takže myslím si, že se ještě tady občas něco vleze, ale u té pily toho příslušenství většinou netáháte tolik, takže opravdu jenom ta nabíječka, je to opravdu ta základní a 2 ty akumulátory 8 Ah. Tak, když zavřeme, tak bez problému mohu kufr dovřít.
Ještě jsem vám chtěl ukázat, že lze nasadit tato okružní pila nebo ten muffle na tady tu vodící lištu, která je vlastně k ponorné pile, ale bohužel díky absenci vlastně těch vymezovačů té vůle, tak tam je nějaký drobný vakl. Říkám, nevím, proč to u toho není, ale možná třeba do budoucna u druhé verze, kdo ví. Samozřejmě počítá s tím, že je nutný ten kryt mít zvednutý, ale lze to použít. Kdyby někdo náhodou chtěl vědět, tak ta základní lišta použít lze. Kdybych tohle nebral teda jako nevýhodu, ta drážka tam je pro tady tuhle pilu nebo pro tuhle vodící lištu. Chybí mě tam teda ty vymezovače, to je taková jedna drobnost. Ještě mě napadla jedna drobnost, co bych tomu mohl vytknout, a to je to, že v podstatě pokud tam vložím vlastně oba dva ty akumulátory, tak samozřejmě je to věcí konstrukce, nechci to, aby to vyznělo, jakože to chci pošpinit, prostě jenom když jsem vlastně ty akumulátory měnil, tak vlastně výjimutí toho prvního lze bez problému, u toho druhého musíte spíš tady takhle ze zadní strany a jako do boku vysunout. Když to chcete zepředu, tak vám tady brání vlastně ta vodící lišta, ale je to věcí konstrukce, nemyslím si, že to je něco, co by mohlo vadit nebo co by mohlo vyznít jako nějaké negativum. Jo, prostě musíte ty akumulátory vyndávat ze zadu, tím, že tady ta základna, nebo vodící lišta, pardon, ta základna, tak je potřeba vlastně vyndávat ty akumulátory takhle ze zadu a směrem do boku. Pak to jde bez problému. Jinak co se týče výkonu, což je asi u téhle okružní pily to nejdůležitější, tak jak říkám, na to, co jsem s tím nařezal, tak jsem s tím velmi spokojený. Líbí se mně vlastně použití těch akumulátorů, což je vlastně té pily největší výhoda. Výhoz dobře vyhazuje, já pravda jsem to používal venku bez napojení na vysavač, ale i tak si myslím, že v pohodě. Co se týče přesnosti, tak jsem s tím byl nadmíru spokojený. Samozřejmě i když vlastně ty řezy, které jsem prováděl, byly víceméně nahrubo, nebylo to, jak když třeba řežu s ponornou pilou, kde opravdu chci docílit co nejkvalitnějšího a co nejpřesnějšího řezu. V tomhle případě jsem to ani nepožadoval, i když ten řez byl bez problému. Tak jo, to by bylo tomu videu všechno. Doufám, že se vám recenze na tuhle pilu líbila a já se s vámi rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo jakkoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu. Moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.